Thank you.
Tak to je? Jo, jo. Taky, ale. To jsem dneska potal je. Aha. Já všechno tu kolem toho lesa nevím. Taky tam máš to sedlo napevno? Jo, jak napevno? Napevno vybudovaný. No, tam je pod tím, no, pod deklama je 6 minutky 2, takže jsem jeden. Je to také blbé, no. Já jsem to zkoušel i opačně dávat. Jako prima, že jako originál. Je to ještě děláme tak, to není to předěláváme ten zadek. Kapoty jsou originál ještě, no. Ty se tu už je to takové, že už se to dozvíjí, jo. Ano, ještě. Ale tam je to nějaký. Zatý? Já si prosím. Koupru, ale to jsem si jenom originál někde prostě v domě motocyklu v Ostravě.